Tak jako tady to tak takhle ne, takhle budu mluvit o ty krávy, tak byla největší kráva. Alčo, zamávej mi. Ženská přerážná děti, ale dělat... Kamera. A my tady čekáme. Láďo, zamávej mi. Já ještě debil, jsem chodil My to posujeme jak idioti. Ještě. My to posujeme jak v tom 89. Tam jí strhla, takže mi tam roztrhla a řvala na mě. No ale už nejsem. Celou školou na chodbě tam na mě řvala. To se mi tak ulevilo. Co Viktorka Plzeň? Majka a Bolejka s Veronikou. Pipierka z Dejka, Majka s Monikou. No ještě karatří, vánoční už nelíčí. To všechno ty holky z naší školky senzační. Kde pak ty fajn holky jsou? A ty mají hračky svý, ty naše lásky příjemný. Řekli jsme vám před školkou, bylo nám právě štěstí, že začalo další dívčí show. Mariana se Žanetou a hlavně prýma jedna kamarádka, chce všechno vyhnout, ty hrdý holky, naše dívky školní dní. Jste slyšet? Jinak ukáže, náhle se to fotí a natáčí na Facebook. A jestliže tady vás skoro každý, tak tam zítra označení. A jinak si to tady taky fotí na stránce Admirálu, admirál.cz, tak se mrkněte. A láska je tu s námi. Tak pojďme, jo?